jsem před dvěma hodinama říkal, že teďka to bude jako hodně neformální, že nikdo nebude mít ty slidy, ale mám se si uvědomil, že jsem jedinej, kdo ty slidy nebude mít. Já budu hrozně, hrozně krátký. Já jsem přemýšlel, co jsem ještě jakoby neřekl, ale to, že už jsem řekl ve svém životě, všechno je všechno a něco už jako xkrát a několikrát. Jediné téma, jako ještě jsem nemluvil na té konferenci o svém dětství, tak přeskočím asi tu první fázi, 18, 1 rok až 18, a se svým jsem 19 letech. V 19 letech se stala jedna taková věc, že jsem si přečetl jednu konkrétní knížku, o které můžu říct, že mě prostě jako změnila můj další život. Prostě přečetl jsem si něco, moje životní dráha se posunula úplně někam jinam. A doufám si říct, že bych knížku nepřečetl, tak teď jsem někde na agronomické fakultě a dělám nějakého automatizéra zemědělských strojů, že to byla ta cesta, kterou mě předevřelnou techně. Ta knížka, kterou jsem četl, se jmenovala tehdy Prázdniny se šlehačkou, ale malá instruktorská čítanka. Možná tu knížku znáte, je to Bible zážitkové pedagogiky. Je to knížka, díky které jsem se nějak dostal k tomu, že hlavou by mohlo být zajímavý jako pracovat s lidma a rozvíjet se po vlastně, jako je pedagogika, psychologie a úplně jsem to hrtal. A to byla taková ta knížka, kdy jsem říkal, jak se mi to mohlo stát, že se mi to minulo. Teď bych nechtěl, aby první něco udělat, když budete někam a učíte si to, řeknete si, tak teď zasažím. Ne, myslím si, že ne, myslím, že vás nezatřápne. Mě prostě v těch 19 letech se mi jako otevřela ta hlava a došlo k tomu. Je to knížka, která vyšla v 84. roce. To knížka, která vyšla v nákladu 22 tisíc výtisků. Totální veselé. Ta knížka má v sobě jeden podtitul. A ten podtitul je Inspirovat pro chvíle bezradnosti. Proč o tom mluvím zde? Protože já jsem dlouhý 10 let čekal na to, abych si zaregistroval doménu inspirovat.cz. 28. října se mi to podařilo. Prostě ta doména expirovala. Ten člověk, který se to tehdy v roce 2002 zaregistroval, už asi o to neměl zájem. Je to doména, která nikdy neexistovala. Prostě nějaký doménu vysvětloval, on zakládá ten a asi přemýšlel nad tím, co s tím dělat. Rozumíte, už v roce 2002 měl inspirovat. Možná byste si řekli, že je to další ten mat, jak jsou slevomaty a jistomaty a tak. Ne, všechny ty slevomaty vychází, v podstatě jsou slova inspirovat a tam nějak logicky vychází. A teď domen má a já jakoby nevím úplně, co s ní. A jakoby tím zakončím ten svůj příspěvek, protože já si myslím, že inspirace je hrozně důležitá. Inspirovat se jako navzájem. Myslím si, že každý z nás má v něčem jakoby moc a odvahu inspirovat. Zároveň si myslím, že všichni z vás jakoby chcete být v nějaké oblasti inspirování, a teď vás prosím o to, abyste mi řekli, v jaký oblasti byste chtěli být inspirováni. Čeho byste se oblasti měli jako týkat? Máte něco takového? Ne. Tak ten web bude hodně jako jednoduchý. Inspirace, víte co, jako inspirace, to je třeba důvod, proč já se koukám na ty dánský videa, že jo, stand-up, to je pro mě inspirace, ale je to i důvod, proč já jsem třeba jako na Facebook, protože já Facebook mám jako nějakou platformu, která mě inspiruje nějakým jako dalším věcem. Takže možná říká něco jako retorika, přednášení. Chtěli byste se ještě v něčem inspirovat, v nějakých oblastech? Vyzvolat čas. Jo, a čím by ta inspirace teda můžu měla být? Stíhat, že to máme, fajně, že prostě inspirace z nějaké oblasti, inspirace v oblasti třeba příběhy lidí, kteří jako něco dělají a říkají, že jo, dělám to kolik a kolik a ještě žiju a jak to dělám. Stíhat, takže jak by to dělat tady, jo, stíhat. Tak je to krátký nějaký rady třeba, nestím. Inspirace. To mě napadlo. Bylo by to ještě pro někoho jako zajímavé tady ty jako příběhy, třeba jako vytažené od nějakých lidí, kteří by si asi identifikovali, že jsou zajímavé, tak by nám dávali, jako jak to vlastně dělají, že jsou úspěšní, ale čeho jsou úspěšní. Jo? Já jsem chtěl jako dodat jenom, že třeba já osobně bych se chtěl nechat inspirovat Tomek za nějaký čas být lepším rodičem, protože
Vypadám doma tak, že hlavně nebejí tak rodiče, takže se inspirovat od někud, jak by dobrý rodič, protože to si myslím, že je hlavní. A to není rada. A právě proto bych se chtěl nechat od někoho inspirovat. Vůbec život. Můžeš instruovat CZ, bude jako něco jako takové sukní. Ta sraka je na to, že to existuje, že jo? Ještě něco máte nějakou vlast, Terko? Já bych se chtěla dozvídat o nějakých věcech, které se dějí v knihovnách, které se třeba tady u nás na našem území ještě nikoho ani nenapadly. Kdyby se v knihovnách mohli být. Jo, takže jako třeba s globálním jako nějakým přesahem, kdyby se tam jako dávali nějaké věci, co se děje jako v zahraničí, nějaké konkrétní akce a to třeba jako říká Terka, tak tím směrem se taky jako uvažovat. Kdyby se bylo, kdyby to bylo nějaká jako platforma, a jestli bude navázaná na Kisno, na Farci, to je jako v podstatě jedno. Ale že tam jako by dává dohromady ty lidi, kteří jsou ty realizátoři, že ta budova tak se jmenuje, nebo pardon, ne, budova, ta Palvino, Dobirová, ty týmový role, že jsou lidi, kteří mají jako nápady a chrlí je, jsou lidi, kteří už to někde realizovali, jsou lidi, kteří mají jako tam, tak prostě dá to dohromady. Když já chci něco dělat, ale prostě nechci mít nápady, tak abych si to někde jako mohl vytáhnout, nějakou akci, nějaký příklad, já už řeknu multikulturní zelený a tak, jo, tím směrem by to jako možná mohlo i taky. Teď mě ještě prosím minutu a zkuste mě dát jako nějakou ještě vysvětlovatku, co pro vás znamená slovo inspirace, možná. Jak správně žít? Jak správně žít? Co nevím, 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 jak správně žít? Ne, tak v podstatě to je podobné to, co jsi říkal, nebo co říkal Ondra, jakože příběhy lidí, nebo příběhy projektů, příběhy. Ale jako zase takové projekty už asi jsou docela, jako nějaký o tom, že někdo řekne svůj příběh nebo svůj projekt. To, co by mělo mít asi hodně jako zaměřený jako k nám, že jo, po Borově, protože ta Marča takový jako projekt, co se to je celá řada, mě by si bylo jakby tam dát to jako komunitní, že to je prostě jako k nám, že víte, kdo ti lidi jsou, můžete si na ně šáhnout, tady mm-hmm. Bude jako malá, jako to je cel, že by to jako mohlo nějak jako zastravovat. Mm-hmm. Ještě, ano, a poslední o nich průzkum, tak lidé hledají inspiraci ti úspěšní. Jo. To znamená třeba jako sdílení zajímavých knížek, to co byli četli a viděli. Posledně tam by. Co berou za drogy? Jo. Ale potřebuji jako by to vydestilovat, že jo?
prostě najít to jádro. Já to jádro přiznám se nemám. Takže mám do mého, to je se samé. A Pepa? Já to musím trošku to Petrovo nadšení odlumit, poněvadž se domnívám, že každého inspiruje něco jiného. A ještě to záleží, jak se ocitá životní fázi, a víc inspirace je z latinského inspero vdechnutí. Takže pokud vám máte něco vdechnuto, tak musíte být ve fázi výdechu. To znamená uvolnění, odpočetí. Mě nejlepší věci napadají třeba při procházce noční v parku anebo na záchodě. Já zřejmě znám inspirovat se ze schody vdechu, ale je to můj názor. Já jsem teďka nahrál, já vám přišlu úplně poslední, přišlu vám arabské přísloví. Tak mě se úplně pochopitelné, tak je celkem složitý. Arabské přísloví. Ten, kdo ví a neví, že ví, spí. Ten, kdo ví a neví, že ví, spí. Probuďte. Ten, kdo neví a ví, že neví, je prostý. Poučte ho. Ten, kdo neví a neví, že neví, je hlupák. Vyhýbejte se mu. Ten, kdo ví a ví, že ví, je moudrý. Následujte ho. To by mělo být asi jako nějaké inspirovat. Děkuji za pozornost.